Nazdar lidi, taková menší vsuvka, 87% lidí, co sleduje moje videa, mě neodebírá a pouze pouhých 12% mě odebírá. Takže jo, jenom klikněte na to tlačítko odběru, ať mě nenaserete bár. Nazdar lidi, vítám se u dnešního videa a v dnešním videu to bude další top 10, let's go, jdeme na to. Takže, hashtag 10 se nám umístil code name elf, je to Jonesy jakoby, takže tak. Hashtag 9 se nám umístil Cozy Jonesy, jo, vím, že to zní vtipně, ale jdeme dál. Hashtag 8 se nám umístil Plastic Patrol. To je takový ten skin, se kterým měl Epic Games problém, protože když jste byli schovaný v každé tak vás nebylo vidět a bylo to OP, no jdeme dál. Hashtag 7 je Black Knight, hashtag 6 je Roju Agent a to je starter pack, mám pocit, nejsem takový dobe, nejsem tak dobrý, abych to věděl. A hashtag 5 je Jonesy the First, to je Basic Jonesy, hashtag 4 je LT Evergreen, to je takový ten Jonesy z vánočního dárečku, hashtag 3 je Castaway Jonesy, to je takový ten letní Jonesy, hashtag 2 Scooter pro Elvinské Jonesy, co všichni známe, a na hashtag první jste se nám umístil Agent Jones. Každopádně děkuju všem, kdo koukali tohleto videko, až dokonce můžete dát like, odběr, sdílet video a čau. Zelenou louku, šel za ním, jestli ves, péro na klobouku. Pejsku náš, co děláš, jest tak veselsále. Řekl bych vám, nevím sám, hopa skákal dále.